pánové, dneska vás vítám u nového videa. Jdeme se opět zahrát Rivals, takže docela s tímhle týpkem. Jinak nakupujte na našem e-shopu, co máme společně s bratrancem. To bohužel dneska nemůže, protože má hodně práce, stříhá dále videa. Takže no dáme jak mít. Jakou chcete mocí. Společná doky. Jas, doky. Co si vezmeme? Co si vezmu? Asi tohle. Tohle a tohle. Vždycky tak vezmu, protože jsem takhle jakoby rychlejší. Já jinak se omlouvám, jsem trošku nemocný. Yes. Takže merch bude vidět tak za měsíc, 2. Společně s ovým pitíčkem. To vám nebudu prozrazovat, jaká to bude příchuť. To bude fakt bombová. Já se spíš budu víc soustředit nahoru, takže si nevšímejte. Dev si kurva. Nevadí. Doufám, že on to dodělá 2. Kámo, co dělal? Jinak můj ten cool sniper má takovou dobrou. Co děláš? What? Co dělal takhle? Nechápu. Trošku počkám. Yes! Máme si ty nožíky. Easy. Kámo, on už se odpojil do konce. Kámo. Yes! Takže to vyhrajem. Easy win. Také nám tím. Tak, hezky. Splash, klidně, OK. Tam to vyhraju proti setičce.
musíme to dát. Yes, vyhráli jsme. Já se vsadím, že dám 5-0 proti tady k tomuhle z tomu. Co jsem ty 2 klíče teda? To splnění. Splnění. Já trošku budu nechávat. Dobře. Kurňa. Já nepůjdu snajperkou. Já si snajperku dám pryč a dám si jej tuhle. To jsem si dala random. Kurňa. Já zkusím to. Víte co? Já ho budu tak trošku nechávat. Budu jenom fakt trošku snažit. Kurňa. A dobře jsem ho okrouhal. Kámo. Já se musím trošku naučit hrát s tou základní zbraní. Já jsem zvyklý s ní hrát v beku, ale ne takhle. Na těch mapách. Prasandy. To se dám náhodou. Yes. Šup, to jsem ekvipu. Já se mi líbí, víc. Takže pro dnešní video tohle by bylo všechno. Rozhodně kupujte na našem e-shopu společně s bratrancem. A jinak dejte like, odběr, zvonečku, protože nejste blbeček. A zatím čau! Čus!